hájkyně titulu z roku 2019. Tehdy to byla The Greatest Show, podle filmu Největší showman. Teď míříme do vzdálenější minulosti. Choreografie Anna Merenusová. Další úžasná choreografie z pera Aničky Merenusové, která vás nenechá vydechnout od začátku až do konce. Výborné využití posloupností, vln, krásné zvedačky, vyhazovačky, mnoho zajímavých a překvapivých momentů během choreografie. Nápadita výměna pomponů, kde s nimi byly velice hezky barevně pracováno a ozvláštnilo tuto sestavu. Ale no, vy jste měli hodně nápaditou choreografii, plnou nových prvků, tak jak moc mluvíte trenérkám právě do choreografie? Kolik je z vás, z holek, podílí se na této choreografii? Tak určitě celou tu většinu nám vymýšlí trenérky, respektive Anička Merenusová, ale vždycky na začátku sezóny jedeme hlavně prvky z začátku, různě tam vymýšlíme s holkama, co bys tam mohlo dát, i třeba trenérka už s něčím přijde, že něco viděla třeba na internetu různě, takže je to hodně jako individuální, že občas třeba někdo umí nějaký prvek, my se ho naučíme a najednou ho tam máme, takže to je fakt individuální. Jaké bude to vaše hodnocení té vaší dnešní sestavy? Tak my jsme si to s holkama hlavně šli dneska užít. Pro některý to je bohužel prostě poslední sestava v podstatě v životě. Nevíme, jestli budeme některý pokračovat, některý ne. Takže já jsem si to hlavně za sebe strašně užila, protože po takhle dlouhé době bejt na mistrovství světa je prostě něco úžasného, bejt zase cvičit a zase prostě dělat to, co vás baví, je to něco úžasného. Ta obhajoba toho titulu vám vyšla, je z toho první místo, tak jak moc velká radost bude potom v šatně? Určitě obrovská.
pardon. Určitě to bude skvělá radost. Já nevím, jestli to holkám mám říkat, nebo ne. Je to fakt úžasný. Nemám prostě slov k tomuhle. Je to fakt skvělý, jako obhájit to a být ještě, když jako je to pro nás některý poslední, tak aby se nám takhle dobře povedlo, to bylo, je to fakt skvělý. Tak viděli jsme velice upřímnou reakci na oznámení o zlaté medaili z téhle disciplíny. A to jsme ještě neřekli, že Mona Náchod vyhrála také batony. To už těžko říct, jestli by ten rozhovor vůbec mohl pokračovat. Here I come, you can't hide.